Lidi tady Magnus tam a vítám vás tady u dalšího nového videa. A zároveň tohleto je to omluvné video, protože mělo sice být včera, ale nevyšlo, protože to prostě nešlo a nebyl moc čas. Omluvné video, jelikož ty první dvě videa z Brawl Stars, tak tam bohužel nešel slyšet můj hlas z důvodu, protože já mám nějaký blbý typ telefonu a prostě jakmile mám trošičku zaplý, nebo i když mám vyplý zvuky prostě jako ve hře, tak nejdou slyšet zvuky okolo, jako co říkám já a třeba když tam do pozadí pustím nějakou hudbu nebo takhle, tak to je jedna věc. Druhá věc, se chci taky omluvit za to, že jsem moc dlouho nenatáčel, tak 4 roky. Byla to hodně dlouhá doba, já věřím tomu, že tohleto už bude konečně nějaké video, které se už konečně povede a bude to mít nějaký pořádný zhlédnutí. Já teda doufám, že se vám tohleto bude líbit. A za chvíli se pustíme do Brawl Stars, ještě jenom vám chci říct, abyste dali like a odběr. Byl bych rád, kdybyste tady dali aspoň 5 lajků, možná i těch 10, nevím, jak se to povede. Přece jenom ten kanál tak trošku moc zatím sledovaný není, ale věřím tomu, že v budoucnu určitě bude. A no, takže doufám, že jste si ty 4 roky počkali a já se teda omlouvám a můžeme asi začít. Hele, já bych šel do Brawl Ballu a jakýho brawlera si asi můžeme vzít. Ale já bych si vzal asi nějakého brawlera, za kterého bude docela snadno hrát a asi, asi nějakýho, který bude mít questy. Takže já bych si vybral asi Taru na Brawl Bally, i když nevím, jestli je dobrá na Brawl Bally, ale uvidíme. Tak, vzali jsme si Taru a asi půjdeme do hry. 100%, tak konečně můžeme začít. Uvidíme, jestli... Jo, tady jsou takovýhle brawleři, no tak to bude asi docela těžký. Máme sice toho Franka a Spikea, ale uvidíme. Já doufám, že se nám to nějak povede. Já už sice už dostám hity, trošku umírám a je to blbá situace teďko, takže já doufám, že neumřu úplně. Ne, nesmí nám dát gól, nesmí. Aj. To jsem tak trochu pokazil, no nevadí. Nesmíme upustit ten míč a nesmíme prostě prohrát, jinak to prostě bude blbý, víš co? To je pozor na Byrona, který má míč, jo. A on něco tuší. A tak a tady máš. Kam to dám? Asi sem. Jo, povedlo se, výborně. A teď musíme dát gól, aby jsme vyrovnali na 1-1, dělej. A Franku, já ti pomůžu ho zabít. Ne, my jsme to nedali, ten gól. To je špatný. Musíme je porazit, nesmí nám dát gól, nesmí. Ne. Do pytle. Tak to asi úplně nic nesplníme. Underdog? Co to je? Plus 3, nevím. No máme 0, takže jsme nestratili žádné pohárky, což je dobrý. Ale chtělo by to ty plus než ty minus, ale jako chápu, jakože. Takže půjdeme na další hru, tady vidím, že jsou takový zajímavý skiny, ale musíme se soustředit na hru a ne na skiny, aby jsme vyhráli tady tu další hru. Nevím, kde je Edgar, a tamhle, a rychle ultina. My jsme ho nezabili, jo, tak, nevím, jak se jako jmenuje, ale zabila Edgara. A ten Edgar má docela dobrý skin, jako musím říct, jako pravdu. Ale oni mají míč, a musíme se k ním jak dostat a sebrat jim ho nebo je zabít. Jo. No, tady máš JJ, ale ne. To si děláš srandu. Něco udělej, zabije a dej toho góla. Jo. Musíš dát toho góla, co tam děláš? On fadí s bibinou. Zabij ho, ne, já nechci umřít. Tyjo, hezky. Tyjo, Frank to umí. Ne. Ne.
To si děláš srandu. To je v pytli. Nemůžeme prohrát, to nejde. Utina. Hezky. Dej to. Výborně, hezky. Kicius dal gól. 1-1 vyrovnáno, vyhráváme. Tak koukej. Musíme vyhrát. Ne. Oh, jak ho zabil, no to ne. To jsem neviděl. To byl play jak... To jsem ještě neviděl, takový play. Oh no. Ultina. Zabít. Hedget. Dá to němu, dej gól. Kámo, co děláš? Do háje. To není možný. Na overtime, nebo nám dají gól, nemůžou nám dát gól. Ne. Oh, ne. To není možný. Kámo, my jsme se prohráli. Ale tady máme, že musíme dát play again, takže já musím dávat play again. Tak já mám v týmu Franka a Jackie. A tak... No to by šlo. Tak koukej, jo, hele. To je stůl, musíme dát pozor, on je hrozně silný a strašně dobrý. Se nesadil, ne. Kámo, ten pin si mohl odpustit, to je tak trapný. Franku, hraj. Utina. Yes. Co to bylo? Čekaj. Yes, gól. Musíme hrát dál a vyhrát tu hru, aby jsme konečně měli nějaký plus. Ultina. Yes, oni postaranděli. Děkuji. Na, Jackie, dej to. Yes! Vyhráli jsme 2-1. Vyhráli jsme gól. Jackie dala gól. A už se nám plní questy, dámy a pánové. A win 15 battle, play 16 battle, ale kámo, koukej se, kolik tady je. Tady jsou dokonce vyhrají několik trofejí. To není možný, to jsem ještě takový questy v této hře neviděl. Dobře, tak musíme se soustředit na další hru a zase další hru vyhrát. Protože my nemůžeme prohrávat, to přece my musíme vyhrávat, takže ani v Inoskinu se skoro nevyznám, ale vypadají strašně dobře. Dámy a pánové, pokud tohoto vyhraju, musíte dát like a odběr. Tak se musím soustředit, yes, mám míč, musíme dát gól, pokud mě nezabije, on mě zabil. Ale on má strašně malý damage, jak to, že mě zabil. To není možný. Jo, Jana dala gól. Hezky, Jano. Vůbec nevím, kdo to je za brawlera, ale vypadá strašně OP. Na. Postarí se o to. Yes. To je Ems? To je Ems nějaká. Musíte dát gól. To je kým? Yes, vyhráli jsme, takže dejte like a odběr, protože jsme vyhráli. Koukejte se, kolik jsem splnil questů. Yes, aspoň ta Jana dala gol. Vůbec netuším, kdo to je za brawler, nebo jestli to je ta Jana Food. Jestli to nebyla v té předešlé hře, no já nevím. Louis BS? A jo, tak to byla ta Jana. Nevím sice, co to je. Já bych si typl, že to je... Já fakt netuším. Já se v tom vůbec nevyznal. Přece Brawl Stars jsem nehrál ty 4 roky, takže jsem si od toho trochu dal tu pauzu. Nebojte se, můžete čekat videa například od starých epizod, jako je například Kingdom Rush, nebo Evo Wars, nebo nějaký videa z Robloxu, jako například starý dobrý videa z Killera, nebo co to bylo? Mystery Murder asi určitě, mají restaurant, Doors a takovéhle podobné věci. Teď sice prohráváme 1-0, ale to je blbý. Ultina. Dělej. Yes. Gadget. To je Willow? Ne. Kamu, nech mě. To si děláš srandu. Ona to chytila. Co to je? To je Crow? Asi jo. Počkej, to není Crow, ne? On to podělal.
Nedávej ten gól, ne. Nevadí. On teďkom bez tak dák exit. To je škoda. Musíme tuto další hru vyhrát. Proti nám je Poco, Elpermo a Neludi. Ale já si asi pak změním po této hře Brawlera, protože ta na tu mapu a na Bravo Ball asi není úplně dobrá. Počkej. Kdo? Sigma NU? Kámo. To je hrozně trapný, tohleto jméno. To jako nemyslíš vážně. El Primo? El Primo, ty vado. Můžeme to vyhraj, dej to. Yes! Můj první gól! Je to tam! Ale musíme hrát dál, nesmíme polevovat. Musíme hrát dál na plné pecky. Musíme dát ultinu. Ne, ta se bohužel nepovedla, no nevadí. Gól, Sigma. Dej ten gól! Co děláš? Dej ho! Kámo, máš štěstí, že jsi ho dal. Jinak já bych ti nařezal, že jsi to neviděl. OK, tady mám za Taru nějaký... za Taru asi ne. To je taková trošku... OK, dáreček. Co Vánoce? Super. Starté 100 kreditů na Febusa a dáme nějaký Star Drop. 50 coinů. Not bad. Pak dalších 50 coinů, ale já si myslím, že to není špatný. Ale máme 39 175. Na konci dáme opening na tohleto videa, kde máme docela zajímavé věci. Uvidíme, kolik toho získáme za tady tohleto video, ale já si myslím, že by byl na Bravo Bally, kdo by mohl být tak strašně dobrý na Bravo Bally? Mr. P, nevím. To je těžký. Mortis, no, nevím, jako Jackie by nebyla špatná. Kotleta, Nejta, ale no. A ještě musíme přemýšlet, tyjo, já fakt nevím. Gus je hodně dobrý brawler, to vím. A tady už jsou takový ty noví brawleri, za který úplně jako nemám hrát, jako nemám je rád, jako. Koho si dáme? Já bych asi šel někam víc nahoru. Já bych šel asi hrát za koho bych asi šel hrát, jo? Já nevím. Taru asi úplně nechci. Ale asi Fang. Fang je dobrý. Sigma NU? Počkej, Recent Teammates? Co? Tady je takováhle vymoženost, že tady můžeš vidět hráče, se kterými jsi hrál před chvílí. Já myslím, že tam můžeš vidět pouze hráče, který máš ve friendech. To je zajímavé. Tak jdeme do hry. No tak Poco se vyzná. Hala Madrid, přesně tak. Hala Madrid. Tohoto nesmí nějak podělat. Frank to dává. Frank je dobrý, jo. Ne. To počkej, Shelly? Oni nám dají gól, to je v háji. Nevadí, tohle to stejně vyhrajeme, já tomu věřím. Já jsem to na začátku trochu podělal. Ale ne, Tara ne. Oh no. Ne. Hala Madrid. Hala Madrid nám dal gól. To není možný. Tak tam play again, tyjo. Ještě několik pár questů musíme splnit a jak je splním, tak si všechno otevřem, co jsem nazbíral a pak asi ukončíme toto video. Příští video můžete očekávat něco jiného než Brawl Stars, protože teď byly 3 videa z Brawl Stars, teď doufám, že tady tohoto video se konečně povede a nebude to zase mlení do prázdna. Tak a tady to máš. Kámo, jak je to možné, že mě dokázalo zabít? Kámo, Filip.
Filip jeden. Tak, a tady to máš. Tohle se to laguje. Ne. Dějna. A pojď dát gol. Musíme dát gol. Edgara si nevšímej. Nemůžeme ho. Ne, to se děláš srandu. Jo. Tyjo, jak je to? Já jsem ho zabil. Ne, to není možný. OK, tak teď se musíme ale dostat. Musíme dostat ten míč a musíme ho nějak dostat do té druhé brány, aby jsme dali góla. Nesmí mě zabít. Kdo to je? Já vůbec neznám tady toho brawlera. Já jsem dal úplně zbytečný kačet. Ne. Nech mě. No, mě zabil. To není možný. Tu hru prostě musíme vyhrát. Musíme to vyhrát. To je takováhle vymoženost. Takhle, jo. To jsem ještě neviděl. Hele, koukejte se, to bude. Zase zbytečný kačet, ale to vůbec nevadí. Zabij. Ne, jsem ho nezabil. Dohaj. Nesmí nám dát góla, to nemůžou udělat, protože to nedají přeze mě. Koukejte se, jak jsem dobrý. Nejlepší hráč této hry, lepšího jste ještě neviděli. Musíme to vyhrát. Jak jsem je zabil. Dělej, nahraj mi to. Musím dát góla. Děkuji. Ne, já jsem nedal góla. To si děláš srandu. Ale ne, oni vyhrávají. A už je odpočet. Kamo to nedáme? To ne. Kámo, to ne. My jsme zase nevyhráli. To je zajímavý. Kolik máme questů na pravém poli? Tolik? Prosím tě, co tam máme za questy? To není možný. Ukáž? Kde jsou ty pravé poli? Tedy? Aha, win. Já musím vyhrát, no. Tak já prostě musím vyhrát. Ale počkej. Já vím, já mám nápad. Tady, to určitě půjde. Já se musím vyupgradeovat. Tak. Tohle to vyhrajeme, protože když máme málo trofejí, tak půjdeme proti botům a to určitě vyhrajeme. Vidíte to? Tohoto jsou určitě strašně lehcí soupeři. Máme v týmu Crowa, to bude strašně dobrý. Sice jsem umřel, ale to nevadí, protože tady tohleto je mnohem lehčí hra. To ne. Oni mají míč o naší brány. Ale tak, já si dám ultinu. Běžím. Oni mě nezastaví. Co dělají? Já můžu dát takhle jednoduše gól. To jo, tak to bylo strašně lehký. To je Piper. Jo, vezmi ten míč a můžeme dát zase další gól. Oni jsou úplně blbí. Jo, oni nevěděli. Koukejte se, kolik jsem splnil questů. To bude věcí. Tak to jo, ještě zdáme asi jednu další hru. Už přece natáčím 20 minut. Tak jo, hele. Tady hrajem. Zase s tím Surgem nějakým tím, nevím, co to je za brawler, ale s tím už jsme hráli. A toho brawlera dokonce i mám. Jo, kámo, yes. Vybojoval jsem míč. Dáme góla. Jo, oni nic neumí. Jsem nejlepší. Tak dáme ultinu a koukejte se. Tohleto. Já jsem totiž nejlepší hráč Brawl Stars. Nikdo na mě nemá. Do pár sekund
jsme dokázali dát 2 góly, téměř já jsem dal oba 2 góly. Ale jako koukám, jak je to lehký, tak já zkusím ještě nějaký ty hry, abych nafarmil ty trofeje. A dal 39 200 trofejí. Takže počkejte si až do konce tady tohleto videa, protože bude obrovský opening. A určitě mi tam padne něco dobrýho. Očekávám aspoň nějaký skin nebo nějakého brawlera. To a nevím, co je to druhé jméno. Hele, tady tohle to taky vypadá na hodně lehkou hru. Tady jsem ho zabil, tady nějaký má 706 životů, hele. A to jako, on neví, co dělá. Jo, to byl strašně jednoduchý gól. Hele. Koukejte se, já je zabiju. No, koukejte se. Tak to bylo strašně jednoduchý. Putina! Jo, dali jsme to! Vyhráli jsme další hru! To nikdo nedokázal nás zastavit! Hele, koukejte se, my plníme questy strašně rychle. Hele, pojďte, další hra, to prostě dáme. Pojď dát play again, Grey. Musíme dát play again? Kámo, to je blbec, on prostě nedá play again. On neví, že hraje s nejlepším hráčem, bratko. To nevadí, on byl docela špatný, my ho nepotřebujeme. To jsou, co to je za prolera? Nějaký kostlivci. Kámo, tak ten bude hodně nebezpečný. Ale oni, ne, oni už jsou hodně dobří leti. To už nejsou boti, ne. To asi prohrajem. Co dělá? To on málem nedal gola. A to je asi Mortis, asi, jak tak na to koukám. Tak to ne, to je blbý. To ne. Kámo, to je špatný. Kámo, oni nám dají 2. Já si změním toho draka, protože ono je to už blbý. Jo, a ještě Mortis chce dát play again, no tak to ani v žádném případě. Jaký dáreček? 50 powerpointů. Super rare. OK. Tady je další rare. To nejsou sice moc dobrý věci. 2700 to je. Hodně dobrý. Za draka, jaký mám questy za draka? Ukáž. OK. Ale já si zkusím. Tady tohle to bude určitě strašně dobrý brawler. Já vůbec nevím co dělá. Tak si ho otestujeme v tomhletom videu. Musíme tady tu hru vyhrát a věřím tomu, že my ji vyhrajeme. Protože koukejte se, co to je za brawlery, kdo by si vzal dobrovolně Searche. Searche mám sice rád, ale na Brawlboy, i když jo, ten týpek se Co to je? To má jako Jackie schopnosti. Pojď sem, kde je ten? Ukáž? Já musím... Sandy, ty jsi mi vyžral kill. To se nedělá, já plním questy. Co to je? Tak to jsem nahitoval hodně. Já ale nevím, jestli musím je zabíjet, jako dávat kill. Vyhráli jsme, to je dobrá zpráva. Ale, jo. Win 5 battles. Ale killy dávat nemusím, to jsem asi musel za draka. Ale ještě jednoukrát vyhrajeme. A jdeme si všechno otevřít, co jsme získali, jo? Já vím, že se na to celou dobu těšíte, já se na to taky strašně dlouho těším. Šily, které se jmenuje Crow. Kámo, to nemůžeš takhle dělat, to je proti pravidlům, ne? Hele, já udělám tady, počkej to jako, máš takové schopnosti, jakože, seš jakoby míč, že se takhle odražíš ze stěny na stěnu, když máš ultinu. Tak to je zajímavý. Ty výváři už by nevěděli, co vymyslet. Zabij ho. OK. Hele, já dám góla, jo? Tohle to bude na mě. Jej, vyhráli jsme. Tak a tohle to je ono, vyhráli jsme tu další hru. Aha, my musíme zabíjet? Ještě 2? Hele, v pravbolech asi máme všechno. Takže, OK. Já bych šel do solo showdownu, tam určitě zabijeme. Ale ne, počkej, já půjdem do duo showdownu. Tam určitě zabijeme víc lidí.
Bombastic, tam se někdo jmenuje Bombastic. To je zajímavý. Hezky. Kámo, to je ta... To není Monster Truck, on jak se jmenuje Mac? Asi jo. Tomar 753. No to ještě existuje tohle. To je zajímavý. A já už mám jeden kill. Ne, tady bůl. Zabij ho. Jaj. Co to je? To má jako, v tom jako větší sílu. To je zajímavý. Počkej. Kde jsou ostatní? Oni to budou určitě nějaký boti. Takže budou nalevo. Hele, koukejte se, jestli mám pravdu. Aha, mám pravdu. Yes! Vyhrali jsme! Dali jsme killy! A tohleto byla naše výhra. Zabít 15 showdownů. Ale já dám play again. Tohleto. Uvidíme, kolik zabijeme lidí, tuhletu hru. Když tak si něco necháme na příště, nějaký questy, ať to máme nějaký zajímavý i na příští hry. Tady je Nita. Aha, to je půl. Ne. Nesmí mě zabít. Protože to nejde. Zabít. Yes, oba 2 killy. Yes. To se počítá do statistik hodně dobře. Tak. Tyjo, kde jsou ostatní? Tady jsem někoho viděl. Zabije. To musí být můj kill. Mac, nevyžírej. Yes, tohle byl můj. Yes, to je to taky. Kde seš? Další brolíku. Tady je, musím jít za ním. On vyjde No, on se šel zabít. Já zabil. Jo, to je kill. Další do statistik. Moc už toho nezbývá, ale tak dáme play again. Tak. A stačí mi aspoň být druhé místo a aspoň jeden kill, což si myslím, že by se jako zvládnout mohlo. On tady teďkon avkuje, to není možný. Výborně, máme to. Ne, ono stalkuje. Nemůže se stalkovat. Máme 3 powerpointy, tady je Grom. Tak, zapili jsme ho, výborně. Tohleto, máme 6 powerů. Toto vyhrajem, tuhletu hru. No musíme najít brawlery ostatní. Yes. Můžeme i přes vodu, jo? Tak to je hodně dobrý. Tady jsou brawleři. Zabij toho Groma. Já musím tady po tomto brawlerovi. Výborně. Zapal jsem nějakou rozu. Máme 11 powerů. Ale oni by mohli být teďko napravo. Si myslím. Ukáž? Kámo, ne, oni jsou zase nalevo. To jsou ty naši klasický boti. Jach jo. Takže obejdeme tady celou tuhletu mapu úplně zbytečně. Já se s tím nebudu štvát. Kde seš? Tady. Jasně, že byl nalevo. Ty seš. Výborně, vyhráli jsme. Máme to splněný. Je to doma a dokonce i další quest jsme splnili. Hele, dostali jsme 14 trofejí za jednu výhru. To je hodně dobrý. 36, 2000. Tak jo lidi, tady teď jsme na závěru videa, kde čekáte na jednu celou dobu věc. Tady si v Trophy Roadu kolektneme nějakých 100 blingů. No vybereme. A teď si jdeme otevřít tady ty ostatní věci. Takže Stardrop. Pokud aspoň jeden Stardrop bude mytický, nebo jestli bude legendární, tak musíte dát like a odběr. Zatím to nevypadá moc dobře, lidi. 1000 coinů, to je hodně dobrý. Super, ale chtěl by to ten mytický nebo ten legendární, protože
Já chci, abyste museli dávat lajky a odběry, protože prostě chci, víš co? No nevadí. Vypadá to zatím, že jsme dostali něco takového. Video od Bravo Stars zatím jste takhle viděli. Bohužel tam nepadlo nic dobrýho, žádný skyžený vybrawler, ale to neznamená to, že musíte dávat lajky a odběry. Znovu rekapitulace na konec tady tohletoho videa. Omlouvám se za to, že těch pár videí, které jsem vydal, bylo bez mého hlasu opět, že jste museli 4 roky čekat na to, než vydám další video. A že to bylo hodně dlouhé čekání a že to prostě trvalo takhle dlouho. Ale teď věřím tomu, že ty videa budou lepší a že budou videa z toho, co vy chcete. Takže napište komentář, z čeho byste chtěli video další a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau.